Tak, dobrý den. Já bych vás dneska chtěl uvízt do takový asi skoro neznámý hry pro všechny, protože jsem hrál Tour de France na PlayStationu a máme z toho celé let's play celých 21 etap. Tak tohle je hra taky o silniční cyklistice, která se snaží nějakým způsobem věrně simulovat tu cyklistiku jako takovou. Je to mobilní aplikace, kterou si můžete zdarma stáhnout na Android, na mobilní telefony. Je to aplikace, která je v několika jazykových mutacích. Tady si můžeme skočit do menu, může to být anglicky, česky, španělsky, italsky nebo francouzsky. Když si kliknete na průvodce, tak vás to navede, vám to ukáže, jak ta hra se má hrát, co máte kde mačkat, jakým způsobem máte postupovat dál. Tady si můžete zapnout nebo vypnout hudbu. Další ikonky nahoře potom je ikonka vašeho profilu, kde se můžete najít, jak budete vypadat, kde se můžete pojmenovat, kde si můžete vybrat dres cyklistický, který máte k dispozici, buď koupený. V základu hry jsou těch 5 tuším, které jsou tam automaticky přidaný. A můžete si pojmenovat jednotlivě tyhle ty svý jednotlivý cyklisty a dát si k ním národnost. Takže takhle si nějakým způsobem připravíte svůj tým, který se skládá ze 4 cyklistů. Zde potom si můžete buď koupit cykloiny, to je měna, která funguje v té hře, za který si potom kupujete trikoty, buď můžete takový bláznivý trikoty za 300 cykloinů jeden, moderní, těch je taky 5 za 500 cykloinů jeden, potom svět 23, to jsou de facto drezy týmů UCI, které jezdí Tour de France, Giro a Vueltu a další, anebo si můžete tady pořídit národní. Máme tady i dokonce český dres, máme tady i někde slovenský dres, takže, ale myslím si, že se ty trikoty ještě budou rozšiřovat. Pak si můžete koupit tratě, různý. Tak, tady vidíte, že jich je ještě k nákupu hodně. Některý stojí hodně, některý stojí málo. Pak si můžete koupit trať v Severní Americe, v Ázii ještě nejsou, Jižní Amerika, Afrika, Austrálie taky ještě nejsou. Tak, akční karty, avataři ještě nefungují, protože, proč? Protože ta hra je ve vývoji zatím, takže teprve se dává dohromady. V základu si můžete pak kliknout na Evropu, vybrat si nějakou etapu, která je buď ve Francii, ve Španělsku nebo v Itálii. To je základ, který automaticky dostanete. A nebo potom tady můžete kliknout na toto tlačítko, které se v této hře objevilo nedávno teprve a můžete si zahrát celou tour. Tour se skládá ze 3 etap, jedou proti vám 3 soupeři. Pojďme na to. Klikneme na toto tlačítko, objeví se vám další stránka, kde máme zatím, nebo vidíme, že je zprovozněná Tour Arrivé, která má 3 etapy, to je tady vyznačeno. Čeká nás Swiss Tour, která má 8 etap, nebo Tour de France, která bude mít 21 etap. To už pak bude na dlouhý asi ježdění. Kliknete si na Arrivé Tour a naskočí vám přehled, kde vlastně vidíte sebe, svůj tým, a soupeře. Takže my pojedeme se soupeřem z Norska, ze Spojených států amerických a z Itálie. Tady pak vidíte jednotlivé etapy, které nás čekají. První etapa, pak je zašedlá druhá, ta se zatím nic nemůže, ta se pojede, až se dojede ta první, a pak je tady poslední, třetí etapa. V etapách získáváte cykloiny, získáváte XPčkový body, a samozřejmě za ty si pak můžete ve výsledku zase koupit nějaký drezy, etapy a případně pak ještě další věci, které budou nějakým způsobem v nabídce. Tak, teď si můžete rozjet z první etapu, to se dělá tady tím tlačítkem, je 140 km dlouhá, je to lehká etapa a bude, myslím si, velice zajímavá hned na poprvé. Pojďme na to. Takže klikneme na tlačítko zelený a objeví se nám další obrazovka. Objeví se nám nalevo ta etapa, kterou pojedeme.
Znamená to, že pojedeme se vlevo tady se čtyřmi, pojedou čtyři soupeři proti sobě, v týmu jsou čtyři cyklisté, jde se to na čas, tady ten zámeček zatím je tam jakoby navíc. Tak a teďka přichází to, že vy si tady musíte nastavit nějakou úroveň svých cyklistů. Zelený žetony jsou pro jízdu na rovince nebo z kopce a červený žetony jsou na jízdu do kopce. Na jízdu do kopce zelený žetony nepoužijete, nemůžete a naopak červený žetony na jízdu na rovince nebo v klesání nepoužijete. Takže se člověk vždycky musí předem takhle podívat na tu etapu, jak je asi profilovaná a tady jakož vidíme, že ta etapa má více klesání a rovinek, protože klesání jsou světlá šedá, rovinky jsou středně šedá a stoupání jsou černá, takže vidíte, že ty černý tam moc až tak úplně není, spíš v závěru etapy, ale jsou tam spíše klesání a rovinky. My teď můžeme rozdělit pro každého cyklistu celkem 6 zelených žetonů a 6 červených žetonů. Čím více žetonů přidáte k jednomu cyklistovi, tím více mu přidájí tady ty čárečky. Ty čárečky, to je jeho startovní tempo, to je vyjádření vlastně de facto v té hře, jakou rychlostí pojede a tím pádem, čím jde závodník vyšší rychlostí, tím dojede vlastně v tom svým daným tahu jakoby dál. Takže můžeme teďka rozdělit nejdřív zelené, zkusíme třeba tady pro Špelce dát těch zelených víc, protože z něho uděláme svého vedoucího závodníka z té jedničky a zbytek rozdělíme po jedno Maléru a Tomáši jedno. Naopak, co nám tady zbylo, jsme nedali zelený Ušimi Sakovi, což je Japonec, tomu zas naopak dáme víc červených, třeba 4, a pak jen tak pro forotu, protože tam nějaký stoupání jsou, dáme zbytku taky ještě po jednom červeném žetonu. Máme to rozdělený, máme to připravený. Víme, že Anton Špelec Ostrostřelec má 3 tempa a je to náš lídr a pojede si pro žlutý trikot, nebo budeme chtít s ním pro žlutý trikot. Naopak Ušimi Sako má hodně červených, to znamená, že to je náš vrchař, pojede rychleji do kopce, když mu našetříme ty žetony, a bude bojovat o puntíkatý trikot. Tak, máme všechno připravené a můžeme jít ke startu. Hra se nám zapne, zhruba po 20 vteřinách, nebo po 3 koukám vteřinách nám naskočí soupeři. Tak, jsou tam soupeři a cyklisté se rozjeli, jak soupeřů, tak náš. A nyní přichází první kolo, na každý kolo máte 30 vteřin, abyste za jednoho cyklistu odehráli. Tady máte to tempo, to je ta trojka, tady máte karty, které můžete použít, tady máte kartu, kterou můžete použít. Tady vidíte to tempo nastavené, kterým tempem pojede. Můžeme ještě tempo přidat, můžeme přidat kartu plus 3, ta se nám zažlutila, hodíme ještě kostkou a ten tak se nám pěkně protáhl na velkou vzdálenost. Protože jsme zahráli kartu, tak v tomto okamžiku s náma nemůže nikdo jet v háku, což je tohleto, proto to je zašedlý, tohleto tlačítko, a musíme jet individuálně. Čili zkusíme zase, tady si přidáme ještě jedno tempo, a teď jsme odehráli bez použití karty, což nebyl úplně dobrý tah, protože se nás soupeři můžou držet jízdou v háku, a tím pádem jsme teď vytáhli všechny v podstatě závodníky za tohodle, kterým jsme unikli pomocí karty. To není taktický, protože jsme vlastně umožnili všem se držet stejně tak rychlou jízdou jako tomu našemu nejlepšímu. Takže jsme bohužel prošustrovali možnost úniku a pokusíme se to udělat to samé v druhém tahu, jestli se nám to povede a taky jestli nám přijde dobrá karta. Tady zatím vidíte na pravé straně, kde je na tahu, přesně to se to zde píše, pak když je na tahu, všichni čekají, kam vlastně ten závodník dotáhne, ale ono se to vždycky na té obrazovce objeví. Tak, teď můžeme jet i my v tahu. Co ještě uděláme? Využijeme tohohle pelotonu a zkusíme občerstvit. Občerstvení, teď zahrajeme jízdu v háku automaticky, tak jako ostatní, a dáme pokyn, aby se cyklista pojel dopředu. Ten
ten butonek občerstvení je dobrý k tomu, že občerstvení trvá vždycky dvě kola, takže je dobrý ho naplánovat dopředu. A po těch dvou kolech ten závodník, který to občerstvení zahraje, získá možnost vybrat si nějaký ty karty, ty žetony, červený nebo zelený, a tím si doplnit sem na levou stranu ty žetony a pak je použít ve hře. Což žetony se používají pro zvyšování tempa nebo pro udržení tempa. Takže jsou velice důležitý. Je pořád potřeba, aby ty závodníci jich měli k dispozici co možná nejvíce. Tak. Vidíte to, že i tento závodník má tady dvojku, protože je součástí pelotonu, to znamená, že i on se bude účastnit občerstvení. To znamená, když jeden závodník nahlásí, že bude občerstvovat a zbývající z týmu cyklisté jedou s ním v pelotonu v jedné skupině, tak nakonec občerství všichni. Takže je to docela dobré v tom případě, když ten peloton jede pohromadě, si rychle občerstvit. A místo občerstvení pro jednoho závodníka získají občerstvení zbývající kolegové v týmu, buď dva, tři nebo dokonce čtyři cyklisté. Takže to je velice pozitivní. Tak, teď se nám za chvilku dokončí první kolo. Ještě počkáme na poslední dva závodníky našeho soupeře. Tady ten žeton P, co tady vidíte, červený na tom žlutým podkladě, tak to je vlastně žeton pelotonu, který nám určuje, která skupina na trati je peloton. Což je docela důležité, protože před i za pelotonem se pohybují cyklisté trošičku jinak, většinou se jim odečítá jedno nebo dvě kola pohybu. Tak, teď přichází stíhací hodnota pelotonu, čili ještě na konci každého tahu je možnost posunout celý peloton dopředu, a nebo ne. Ale my ho posuneme. A přichází nám druhé kolo, takže znova se pokusíme nějakým způsobem uniknout, ale bohužel ta karta nám neoznačuje, je to jenom karta občerstvení, takže nic se neděje, musíme vyrazit bez karty, tím pádem zase dávám možnost všem cyklistům jet s námi v háku, což my provedeme, když už máme ještě jedno kolo občerstvení, protože pak se nám všichni cyklisti občerství. Teď se podíváme na karty a můžeme karty vyměnit některý, aby jsme případně v dalším tahu dalšího cyklisty měli možnost získat třeba jinou kartu pro jeho zahrání. Tak. Zatím celý ten balík jede pospolu, tady vidíte, že máme sprinterskou prémii, přesně podle pořadí, jakým ty cyklisté tou sprinterskou prémii projíždějí, tak získávají tady nahoře body, tady to vidíte, a samozřejmě na základě toho se pak rovná tabulka pro nejlepšího sprintera v Tour, který pak v další etapě pojede v zeleném trikotu. Ve hře musíte dávat hodně velký pozor na svý tahy, aby právě nedošlo k nějakému nepředpokládanému tahu, který, tady si zase vyměníme kartu nějakou, aby nám přišla případně nějaká lepší, abyste neudělali nějaký nepředpokládaný tah nebo klik, protože to už se prostě vzít zpátky nedá. Každý má pro svého cyklistu 30 vteřin na to, aby se rozhodl, co udělá. Na jednu stranu je 30 vteřin docela dlouhá doba, ale věřte mi, že v některých případech je to sakra krátký a ta chyba se tam skutečně udělat jakoby dá. Tato hra je tak trošku jako malinko šachy, musíte trošku předvídat, co se bude dít, musíte předpokládat, co by se mohlo dít, musíte vzít potaz ten profil té tratě, který je před vámi. Musíte si k tomu nakombinovat potřebné žetony, protože když se pak blíží stoupání, budete potřebovat červený žetony, abyste udrželi tempo anebo si ho zvýšili. Protože samozřejmě tím udržením tempa nebo zvýšením tempa dojedete dál v tu chvíli v tom svém tahu. A to je důležitý, takže na to je potřeba myslet a samozřejmě potřeba myslet na to, když chcete dostat někoho do úniku, tak neudělat takovou chybu, jako jsem já udělal na začátku, že pošlete cyklistu do úniku
a při tom druhým cyklistou zahrajete bez karty stejnou vzdálenost, takže vlastně ten celý peleton vytáhnete za tím svým cyklistou, který se pokusil vouhnit. Hloupost. Prostě hloupost. Zahrání úniku je dobré v tom, že to jednak nezdržuje hru jako takovou, že v podstatě se automaticky jedním klikem držíte nějaký skupiny nebo nějakého pelotonu, což je super, a taky šetříte energii, protože cyklisté vlastně v té jízdě v háku jedou bez ztráty žetonů, pokudli mají stejný tempo jako ten, kdo ten peleton udává, tu rychlost, anebo ne. Opět se posuneme stíhací hodnotou a teď přichází to občerstvení, jak jsem vám říkal, čili můžeme doplňovat. Tak tady dáme zelený, tam nám schází, tady dáme spíš červený, protože nám přijde stoupání, tady je taky méně červených na Anton Špalec, tak přidáme a tady nemáme vůbec žádnou zelenou, tak dáme aspoň jednu zelenou, to máš jedno, aby něco projel. Tak, teď to vypadá, že v tomhletom tahu přejedeme to stoupání, ještě přidáme, hodíme kostkou a posuneme cyklistu dopředu. To znamená, že teď zahrál kartou a nemůže nikdo s ním jet záku. Projel tady oficiálním občerstvením, čili zase si může vybrat. A já bych asi, teď už jednu zelenou máme, šel bych spíš do těch červených, protože závěr bude to honem rychle, než nám uteče čas. Tak, tady bych to nechal možná jenom takhle z taktických důvodů, protože já zůstanu už na poli světle šedým, čili budu mít rozjezd jako z kopce, čili pojedu o něco rychleji, když to za mnou všichni ostatní budou pomalinku, pokud pojedou v háku, což se dá předpokládat. Tak pozor, tady to byl dlouhý hod, takže to je, ten mě dohnal. Takže se dá předpokládat, že teď teda všichni pojedou v háku za tímhletím druhým, že to je samozřejmě delší tah než za mnou. Taky to vidíte, že ten cyklista má na výběr tu jízdu v háku, buď tady po čtyřkou, nebo tady na čtyřkou. A automaticky jede ten cyklista samozřejmě na ten delší hod, to je pochopitelný, takhle by to udělal každý. Takže teď musíme chviličku počkat, jak to bude. A cyklisté se nám zřejmě nastřádají takhle zase do toho pelotonu za sebou a já jsem takticky, já udělám asi to samý zatím, protože budu končit na klesání, takže ten rozjezd budu mít rychlejší, protože ještě na každém profilu se ten cyklista pohybuje trošičku jinak. Do stoupání se pohybuje pomalejc, má tam míň těch polí, který může odjet v nějakým tom kole. Naopak v klesání se pohybuje rychleji, více polí si může odhodit v tom jednom kole a na rovince je to takový ten průměr mezi stoupáním a klesáním. Tak, dojíždí nám druhá polovina pelotonu. Vidíte to, že máme teďka nashromážděno poměrně hodně oranžových žetonů tady nalevo vlevo u našich závodníků. Takže to je docela dobré, protože teď použijeme ještě žetony zelené na tom rozjezdu z toho kopečka a pak už budeme potřebovat žetony. My máme dost, tuším, sako, dáme půl na půl, dáme jeden zelený, jeden červený, to je prostřední tlačítko. A teď už musíme počkat, až dojedou soupeři. Tady vidíte čtyřku, to jsem vás zase ještě ani neřekl. Tadyhle ta čtyřka, tak to je první vrchařská prémie v této etapě. Je to ta nejnižší vrchářská prémie, ještě nás čeká jedna tadyhle vpravo, když přitom výšlapu do toho kopce před tím cílem. Podíváme se, až teďka se bude táhnout ten tah na průběžné pořadí, což ta hra umožňuje nejenom celkové podle času, ale i podle bodů získaných ve sprinterský i ve vrchařský prémii, takže budeme moct všechno zjistit. Tak to vypadá, že nakonec ze všech těch cyklistů, kterých jsem si myslel, že zanechám za sebou na tom černém stoupání, zůstane jenom jeden.
A všichni pojedou velice rychle z kopečka v nájezdu do toho stoupání. Tak, odehraje nám poslední cyklista. Já se můžem podívat teďka. Ten zůstane při čtyřkou, jak se to tady má. Takže všichni jedou v balíku, takže nikdo nemá žádnou ztrátu. Všichni mají 0-0. Co se týká virtuální tour, tak to bude potom celkový pořadí po druhý i třetí etapě. Tadyhle jsou nejlepší sprinteři podle bodu, takže zatím první je můj, druhý je můj a teď nám tady uniká, vypršel nám čas, což je škoda, to všechno se to tady musí dělat strašně rychle. No nevadí, máme dostatek červených žetonů, takže můžeme se vrhnout do úniku, což je nějakých 18 polí, což je poměrně dost a teď uvidíme, jak odpoví soupeř, jak se posune. Tak, teď už tam vzniká malinkatá mezera, což je dobrý pro nás. Nicméně není to úplně tak dobrý pro konečné postavení cyklistů, protože jestliže za námi vytvoří cyklisté ten peloton, tak to budou oni, kteří budou táhnout tu stíhací hodnotu pelotonu, která může, je ve výši tempa toho prvního cyklisty na začátku toho pelotonu a to může být až 3, 4 i 5 polí a takže nakonec se může stát, že nás klidně něco předhoní. Ale zatím to vypadá docela dobře. Já bych tadyhle zkusil zase přidat tempo. To jsou jenom 3 kostka. Tak jsme se daleko nedostali, ale zahráli jsme kartu. Čili se nás ty cyklisti nemůžou držet. Nicméně tady máme jednoho vepředu cyklistu, který jel bez karty a dostal se daleko. A já si myslím, že... No, pane jo, tak ten nás teda dostal, ten jel hodně dopředu, tenhle ten závodník, to je závodník z Norska, podle drezů. To jsme nečekali, až takovýhle tah. Tak, teď tady si někdo vybírá, nebo nestíhá, takže čeká, jestli se něco stane, nebo nestane. Asi to vypadá, že celý tah odehraje, ale bude to jízda v háku, už je tam zahraná, takže se cyklista poslední čas vypršel, nicméně měl by se posunout do té jízdy, co si určil v háku. OK, tak další cyklista je na řadě, vypadá to, že i ten pojede jízdu v háku. A pojede jí až za toho prvního, který se tam dostal bez karty, takže za ním může jet, takže ho krásně vytáhnul. Co my tady provedeme, tak my to uděláme taky, jo, my můžeme sem, OK. Ale to můžeme, protože když se tady vytvoří ta druhá skupina, tak ta by nás vepředu ohrozit moc nemusela. Kam tenhle tempo jede? Ten jede taky až úplně dopředu, čili tam by se mohla vytvořit, mohlo by se to i sjet, co bychom to zkusili. Pozor! My máme takovou možnost dostat jednoho závodníka úplně dopředu pomocí karty. To znamená, nikdo za námi nemůže jet v háku. A dostáváme se na první místo úplně nečekaně, takže dobrý počin. Uvidíme, jak na to zareagují soupeři, ale tady je to evidentně jízda v háku, která spojí ten peloton, což není dobré, protože si myslím, že ten první v tom pelotonu má vysoký tempo. A ten rozdíl mezi tím prvním v tom pelotonu a mnou, tady v tom úniku, je kolik polí? 1, 2, 3 pole. 4 to bude na stejně a pokud má tempo 5, tak se dostanou přede mě. To už v tom závěru není úplně dobrý, tam už to většinou ty cyklisté v tom závěru by mohli udržet. A tím pádem bych asi nezískal vítězství a žlutý trikot, ale uvidíme, necháme se překvapit, jak se to ještě vyvine. Zase bychom mohli mít puntíkatý a zelený, že jsme jinak jeli velice dobře. Tak, okolik se, jeden o 5 polí, já jsem to tušil, ten závodník má tempo 5, to znamená posune peleton o 5 polí a vypadá to, že jako první se dostane do cíle, tak nedostane, skončí těsně před ním. To je dobrý, pojďme to zkusit my. Ale my máme jenom jednu, takže my se daleko nedostaneme. Nicméně nikdo za náma nemůže jet v háku, takže aspoň takhle. Zkusíme dalšího závodníka a tady bohužel už jako nic, takže tady už se dostaneme jenom na úroveň toho našeho prvního.
Ale pleton se rozdělil, tam vznikla velká mezera. Můžeme se na tu mezeru podívat. Tady těch pět cyklistů už je 22 vteřin za pelotonem. Virtuální žebříček vypadá úplně stejně zatím jako v té první tabulce. Nejlepší sprinteři máme tady prvního z 20 body a Špelec se 17, na třetím místě Pirtle s 15 body. A co se týká nejlepších vrchařů, tak Oftebros z Norska má jeden bod a Tomáš Jedno taky jeden bod, jsou na prvních dvou místech. Tak uvidíme, jak to ještě dopadne v závěru. Tak teď je na tahu Sozzillo z Itálie se svými dvěma cyklisty, taky jede v jízdě v háku. Takže se asi neposune nějak moc výrazně daleko, dalo by se říct. A ještě Steve z Ameriky posouvá svého cyklistu taky jízdou háku do pelotonu. Tak, tady je, to bude trošku složitější pro tuto skupinu. Ta, už vidíte tam to, tady to minus jedna. To je pole, který ztrácejí, protože jedou za pelotonem, jinak by ho normálně mohli odehrát. A ono se to nezdá, ale to jedno pole ztráty někdy znamená hodně moc, hlavně když potom ještě přijde stíhací hodnota pelotonu, který se sám může posunout dopředu, tak v tu chvíli opravdu. Já se pokusím tady o nějaký zázrak, ale nevím, máme pět, karta nám nepřišla žádná, takže, ale nicméně posouváme se do čela tyhle skupiny a je nám to ale úplně k ničemu, protože to je, my tady máme dokonce víc závodníků, takže máme tempo další, ještě přidáme tempo, ještě kartu, teda kartu, ještě kostku. Tak, tadyhle jsme na tahu a teď všichni se dostanou těsně před cíl, takže a vypadá to, že já dostávám jako první možnost stáhnout, takže i jako druhej, takže teďka jsme první druzí a teď už budou všichni ostatní dojíždět do cíle. A je to de facto poslední tah v této hře. Ještě můžou samozřejmě ten svůj tah dokončit všichni cyklisti, kteří jsou ve hře, to znamená, pro mě to bude znamenat se co nejvíce posunout k cíli, aby ten celkový časový rozdíl mezi tímhletím unikovým pelotonem, dalo by se říct, a tou skupinou opožděnců bylo co nejmenší a v další etapě se to dalo nějakým způsobem případně dotáhnout. Tak ještě poslední tři závodníci tohohle pelotonu. Pak se podíváme na nějaké výsledky a tím se první etapa zakončí a budou rozdány drezy. Tak, tady je náš cyklista. Já bych ještě... Nedá se použít karta, bohužel žádná, takže se posuneme aspoň takhle. Samozřejmě, že vytáhneme za sebou všechny ostatní, že ten tak byl poměrně dlouhý, tak se domnívám, že pojedou všichni v háku pomocí toho jednoho tlačítka. Je to to nejjednodušší, co může být, samozřejmě je to tak. Tak, tady ten posun už nebyl takovej, mohl jsem jít taky v háku, ale myslel jsem si, že to zahraju ještě lépe. Nevadí, tak tady ta skupina přesně jako v reální cyklistice bude mít stejný čas, ty cyklisté budou mít stejný čas. A tady ten poslední samozřejmě bude mít čas nejhorší. Tak, hra nám skončila, vyhrál Tomáš Jedno, druhý byl Anton Špelec Ostrostřelec, takže budeme mít zřejmě žlutý trikot. Tady potom vidíte i získání XPčkových bodů. Co se týká virtuálního žebříčku, tak ten je teďka úplně stejný jako po té první etapě, ten první žebříček, ta první tabulka. Máme dokonce i ten zelený trikot nejlepšího sprintera. A tady puntíkatý trikot má taky Tomáš Jedno, takže my jsme získali tím všechny trikoty, takže budeme mít co obhajovat v další etapě. My načkneme zelené tlačítko, teď tam tady naskáčou za první a druhé místo nějaký cyklovní, to je tady všechno vidět, XPčkové body nám naskáčou. Samozřejmě tohle všechno, ty XPčkové body, ty nás vlastně posouvají potom na té celkové stupnici, úrovně a cyklojiny ty se nám střádají na to, aby jsme si mohli koupit nějakou trať nebo něco takového. Tak, dáme opět pokračovat a dostáváme se na tabulku
tu základní a vidíme, že mám žlutej, zelenej i puntikatej triko do další etapy, takže velice zajímavé. Já vám moc děkuji za sledování a příště si zazdáme etapu druhou. Věřím, že ta hra vás baví, je volně ke stažení, zdarma ke stažení, akorát ta tour je placená, stojí 3 eura, ale to si myslím, že není za stolik peněz na to, jak si člověk s tím užije zábavy. Zatím se mějte, podporujte, lajkujte, odebírejte a těšte se na druhou etapu. Doufám, že se nám podaří ty trikoty udržet. Čau, ahoj.